Ahoj, mám pro vás překvapko a to, že dneska vyjde video, normálně v 16.07, jak jste zvyklí, ale bude listopadový, bude ze včerejška, takže bude ultra nejčerstvější video, který jste kdy mohli mít. A vlastně bude takový už vánoční a chci, abyste se naladili na vánoční atmosféru. A ty vlogy, který máme z toho září, tak o ty nepřijdete, budu je tam normálně dávat. Očíslovaný, bude to pokračovat, ale mezi tím budu dát vlog i z dneška. Doufám, že se do toho moc jako nezamotáte a snad odděluji vlogy barvou. Tady ty listopadový budou nečíslovaný, ty zářijový budou číslovaný a budu pokračovat dál. A doufám, že nějak rychle dohoním tady tu mezeru a pak vám budu moct ty videa dávat prostě s menším časovým rozestupem než měsíc, dva. Tak se mějte moc krásně a užijte si dnešní vlog.